Takže u mikrofonu máme nejlepšího hráče domácího týmu, Jirku Kohoutka. Jirko, začneme nejdřív u tebe. První branka v Superlize, tak jaký to byl pocit? Jo, tak pocit je určitě super, jako prošel jsem Sokolama vlastně od malička a jako splnil jsem si v podstatě jeden jako ze svých snů, když to řeknu, takže pocit fajn. Škoda, že ten výsledek už tomu tolik neodpovídá. No, no a právě ten výsledek, ten nevypadal dobře, je to třetí zápas po sobě, co ten výsledek byl poměrně krutý pro domácí fanoušky a i pro vás, tak co se děje s těma v těch domácích zápasech? No tak nebudem si nalhávat, jako teďka máme tým, jsme prostě pod nějakou dekou, nedaří se nám vlastně pod té deky vylíst a ani od něčeho se odpíchnout. Musíme teďka ty tři týdny, které budeme mít, tak musíme zamakat, musíme se zaměřit na ty elementární věci, prostě, které v té hře musíme plnit a vyvarovat se těch chyb. Prostě musíme v podstatě vlastně si i odpočinout a začít od znova, no, a nakopnout to od nového roku. Díky za rozhovor. Díky.